Dobrý večer, přátelé. Vítám vás na dalším knižním salonu dominikánského nakladatelství Crystal OP. Jsme moc rádi, že jste si udělali čas a přišli jste spolu s námi strávit tento večer nad jednou z vašich knih. Dnes se chceme věnovat knize významného švýcarského teologa, kardinála Charlese Journeta, s takovým nepoetickým názvem. Není to tak úplně novinka. Tuto knihu jsme vydali už v roce 1998 a vzhledem k tomu, že již několik let byla vyprodaná a stále o ní byl zájem, a také proto, že jsme přesvědčeni, že patří k těm knihám, které bychom měli mít stále k dispozici pro naše čtenáře, tak jsme se rozhodli připravit její druhé opravené vydání a to vyšlo v říjnu loňského roku. Vítám mezi námi také hosta dnešního večera, pana Ondřicha Selutského, spisovatele, překladatele, scénáristu, prostě člověka mnoha profesí a kromě jiného, což nás dneska hodně zajímá, také překladatele této knihy, který v ní dlouho určitě ležel, strávil s ní spoustu času a tak jistě bude jedním z těch nejpovolanějších, kdo nám ji dnes může představit. Takovou nešťastnou shodou okolností, možná už jste to zaznamenali, tady dnes s námi nemohou být naše milé sestry Vincenta s Guzmanou, bez nich už si naše salony vlastně vůbec neumíme představit, tak dneska se o to budeme muset pokusit. Jak už bývá tradicí, nezaznívají na našich salonech pouze slova, ale dáváme na nich také slovo hudbě, která vytváří jakýsi rámec, prostor, když ta naše slova, myšlenky mohou doznívat nebo se ještě více rozezvučet. O tu hudební část programu se postará Jiří Kopecký, který si pro nás na dnešní večer připravil improvizace na Stabat Mater současného italského skladatele Marka Rossana. Moc děkujeme. Díky Oldřichovi, kterému moc děkuji, že přijal naše pozvání a že se ujme té role průvodce tímto náročným tématem. Díky němu tady máme připravené úryvky z knihy, o něž se dnes budeme opírat, kterými se budeme zabývat, takže klidně si vezměte, jsou připraveny pro vás. Samozřejmě můžete si vzít i knihu, listovat, také si knihy můžete dnes tady zakoupit. Na minulém salonu jsme vás informovali o tom, že v tomto roce dominikáni začínají slavit tříleté jubileum věnované svatému Tomáši Akvinskému, protože počínaje letošním rokem až do roku 2025. Každý rok si budeme připomínat nějaké významné kulaté výročí svatého Tomáše, aby těch příležitostí k oslavě nebylo málo, tak my si dovolíme se k tomu připojit ještě takovým skromným jubilem, krystalovským jubilem. Letos to bude 30 let, co vzniklo nakladatelství Crystal OP. A protože naše existence nemá smysl bez vás, našich čtenářů, a nemá smysl tedy slavit to bez vás, tak jsme se rozhodli, že celý letošní rok na těchto knižních salonech budeme naše knihy nabízet s 30% slevou, takže neváhejte, kupujte. Dnes kromě té knihy, která je to hlavní dnešního večera, jsme tady připravili ještě jiný titul od téhož autora, který s tím dnes probíraným tématem velice úzce souvisí. A to je 7 Kristových slov na kříži. Takže můžete také zakoupit nebo aspoň prolistovat. A samozřejmě připravené občerstvení, jako vždycky, tady
čeká na vás. A než dám slovo našemu hostu, tak bych poprosila o první vstup. Já děkuji bratřím Dominikánům a Páteství Krista za milé pozvání. Je to návrat čtvrtstoletí zpátky, slyšeli jste ten letopočet 98, kdy jsem to překládal. Takže jsem měl pocit, že čtu knížku někoho jiného, ale ten někdo jiný je hlavně Charles Journet. A myslím, že si, protože bude naším dnešním průvodcem tímto večerem, tak se sluší a patří říci vám aspoň několika slovy, kdo to byl, Charles Journet, autor této knihy. A pak už se hned budeme věnovat tématu. Takže jenom několik, abyste měli představu, několik základních dat. Stejně jako u těch textů a u těch následujících výkladů, omlouvám se těm, kteří ty věci znají, já nemůžu předpokládat, že všichni známe, takže vykládám tím způsobem. Takže Charles Journet, narodil se roku 1891 v Ženevě, je to tedy Švýcar s rozením, a zemřel v roce 75. Už to vám říká, že jeho život byl životem v té nejtěžší části, dalo by se říct 20. století, prošel si dvěma světovými válkami se všemi těmi hrůzami, které to obsahuje, které to přináší, takže není divu, že otázka zla pro něj byla podstatná po celý život, ale tím se nechci říci, že by zlo někdy, v některé době nebylo aktuální, bylo aktuální vždy. Narodil se v rodině malého skromných obchodníků, nejprve začal pracovat po středoškolských studiích, začal pracovat v bance, takže měl trošku zkušenost profesionálního života, ale brzy vstoupil do semináře, vystudoval na kněze, byl vysvěcený, nejprve působil jako kněz ve farnosti, ale brzy se stal profesorem v semináři ve Freiburgu, kde vlastně strávil celý život, vyučoval dogmatickou teologii. Patřil k těm autorům, ať už ve výuce, tak jako ve výkladu a v literární činnosti, kteří patřili do toho klasického proudu katolické teologie, opírající se o tradici aristotelskou a tradici svatého Tomáše Akvinského. Pro něj osobně ve 20. století velkým přítelem, vzorem a inspirací byl Jacques Maritain, který ostatně ovlivnil nejenom jej, ale celou řadu, celou plejádu, včetně mnohých papežů, celou plejádu myslitelů v tomhletom proudu.
v tom smyslu taky psal knížky takovou jako tuhle tu knížku o zlu. Když si prohlédnete citace, tak právě Jacques Maritain je tam velmi často citovaný, opírá se o jeho filozofické vývody. Byl známý nejenom jako profesor, ale byl známý taky jako člověk, který pořádal duchovní cvičení, duchovní soustředění pro hodně lidí, dokázal údajně, nikdy jsem neměl možnost zaslyšet, ale údajně dokázal velmi, velmi pochopitelným, blízkým způsobem vysvětlit i hluboké, náročné věci. Kéž bychom ho tady měli mezi sebou místo. Takže ta duchovní setkání, z těch potom vzešla celá řada knih a myslím si, že všechny ty knížečky, které vydává také Krista a které se jmenují úvahy, promluvy třeba, promluví o Duchu svatém, promluví o Marii, promluví o milosti, to všechno vychází z těch duchovních cvičení, takže jsou to věci, které se věnují náročným tématům, ale vykládají je velmi přístupným způsobem. Jeho důležitou částí, já to nebudu natahovat, důležitou částí jeho života byla 60. léta, kdy byl nejprve jmenován kardinálem a potom vystoupil na druhém vatikánském koncilu. Zaznamenaný je jeho vstup do diskuze o náboženské svobodě. Mě to hned udělalo tík, protože jednu dobu jsem se trošku zabýval kardinálem Beranem a ten právě na tomto sezení o náboženské svobodě taky vystoupil a dokonce jsem četl, že nebýt jeho, tak by nakonec ten článek o náboženské svobodě buď se neprosadil, nebo velmi obtížně by se prosazoval. Ale kardinál Beran s tou zkušeností života v totalitním režimu právě se zasadil celou svojí vahou o to, aby do dokumentů druhého Vatikánu vstoupil tenhle článek o náboženské svobodě. Tak kardinál Journet také v tomto období koncilu vystoupil a působil. No. Kdekoliv si můžete najít, když by vás to zajímalo, o tom další detaily jeho života. Zemřel v roce 75, 15. dubna a pohřbený je v Kartouze, v La Valsaint, to je myslím ve Švýcarsku, Kartouze, La Valsaint, bych řekl. No. K jeho největším dílům patří asi L'Église du Verbe, Církev vtěleného slova, nauka o církvi, ve které se snaží zvlášť vysvětlit, protože to je veliké téma diskuzí, jak je to možné, že církev, to znamená my věřící, kněží, biskupové, papežové, je složená z těžce hříšných lidí a přitom ona sama, jakožto tajemné tělo, hříšná není. To jsou dva články víry a to jeho velké dílo si myslím, že mělo, nebo minimálně jeden z velkých cílů byl vyložit tady tuto obtíž, nebo tento článek víry. Takže Církev vtěleného slova, myslím, že vyšla v překladu, ne u nás. Nevyšla. Ne, to je moc složitý. Moc složitý, dobře. No. Tak to byl kardinál Journet a teď tedy k našemu tématu. Zlo. Tady v těch textech máme dva takové úvodní texty, které si přečteme ještě před vstupem do toho vlastního tématu. Takže se jim hned budeme věnovat. Já bych tomu řekl jenom jedno slovo. Ještě před tím. Samozřejmě, že zlo prožívali lidé, to, co nazývali zlem, prožívali odjakživa. Ale teprve když dospělo lidstvo do určité fáze civilizovanosti a reflexivní úrovně reflexe, tak si položilo tu otázku v celé abstrakci, v celé univerzalitě. Pojem zla a v celé té šíři zla, jak si ho dovedeme v různých vrstvách skutečnosti představit. A tehdy, tu největší ostrost, tahle otázka získala v dobách, kdy už lidé reflektovali o celku skutečností,
a také o jeho původu, to znamená o pojmu něčeho, co my dnes nazýváme ve vypracované teologii, co můžeme nazývat jako Bůh. A ta otázka nabyla té své ostrosti ve vztahu právě zlo a Bůh, případně bohové. A tady se zrodily ty hlavní tradice myšlenkové, se kterými se dnes setkáme. Ale než se do toho pustíme, tak tedy Žurnet upozorňuje na dvě věci. Ta první zazní v tom prvním textu, tady v těch knižních salonech je ve zvyku, že účastníci jsou aktivní aspoň v tom smyslu, že čtou ty texty. Takže kdo by byl tak laskav a ochoten a přečetl ten první z textů? Zlo v životě, zlo v poznání. První úryvek. Chopte se toho. No, děkuju. Naším úmyslem zde není věnovat se konkrétně existenciální specificky náboženské stránce problému zla, naslouchat volání člověka zasaženého bolestí, nářkům Joba či Jeremia před umřením příliš velkými zkouškami a vyzývající Boha, aby vyšel ze svého ticha. Pak otevřel Job ústa a zbořečil svému dní. Job mluvil takto. Ani za ním den, když jsem se zrodil, noc, kdy bylo řečeno, jak počal muž. Proč dotřával jednému světlo život těm, kdo mají duši oškus? A proč muži, které mají cesta skrytá, jí Bůh zatrasil? Mluví za mě úzkostného ducha, ale kázem na oškusné duše. Proč svůj zrak ode mě neobrátíš? Necháš mě ani synu pomknout? Proč jsi s ním vzal teč? Až jsem se stal břemenem sám sobě? Na tato zapřísáhání existuje odpověď. Je obsažena v samotné otázce, kterou ještě sná, ale zamilovaná duše se přišel svého Boha. Což pak už nevíš, že jsem tvůj Bůh? Nejsem ti blíž než ty sám sobě? Což pak nevidí, co můžeš unést? A co se týká věcí, které překračují míru, nebude lépe, když ti tam nebudeš uvěřovat tomu, kdo jediný tě může učinit šťastný? Při masivním útoku zla není jiné řešení, než tento není dialog s Bohem. Tak, děkuju. Tento text slouží k tomu, abychom si uvědomili, že něco úplně jiného je být zlem zasažen, zlo prožívat, být zlem zdeptán, jako Job byl zdeptán až natolik, že Boha popřel, protože mu vyčítal, že je autorem, ten se rovná popření zla, vyčítal mu, že je autorem, že je původcem toho zla, kterého zasáhl. Něco jiného je tedy zlo prožívat. A něco jiného je položit si otázku zla. Ale to i to je důležité. Samozřejmě, když ta největší výzva v našem životě je umět zlo unést a umět ho, pokud je člověk věřící, unést tváří v tvář Bohu v tom němém dialogu lásky, o kterém tady mluví. Procházet životem v zápase se zlem. Ale pak je tady taky ten fakt, že člověk má intelekt, přijdou chvíle, kdy třeba neprožívá žádné zlo, ale položí si otázky. Klade si otázku, jak to tedy s tím zlem je. Má potřebu tomu porozumět. Brání se tomu, že celý svět je nesmysl, absurd. Absurdno, že život je absurdní, protikladný, nemá smysl. Tváří v tvář tomu obrovskému zlu, které zasahuje jeho, nebo jeho společnost, nebo celý svět. Žurnet, když píše tuhle knížku, tak právě nabízí pro tyto chvíle klidu, kdy člověk si chce ve svém rozumu ujasnit, jak to se zlem je. A cituje, a když tedy vstoupíme do té otázky, teď nebudeme řešit, jak se chovat, až na nás zlo dolehne, to je úplně jiný problém, ale budeme si klást otázku, zla chceme ji rozumově pochopit, tak v téhle chvíli říká teď pozor, je to těžká otázka. Celá jedna kapitola je věnovaná jenom tomu, proč je to těžká otázka, proč je to nebezpečná otázka, proč je nebezpečné vstoupit do světa zla, byť jenom tázacím způsobem. A varuje tím způsobem, že ukazuje na dvě oblasti, které rozumu, intelektu hrozí nebo se před ním otvírají.
Já jsem ten kousíček nazval dvojí temnota rozumu. A člověk by měl vědět, že když do tohoto tázání o zlu vstupuje, tak se ocitá vlastně tváří v tvář této dvojí temnotě. Tak já někoho poprosím, aby přečetl ten druhý článek. Ten je krátký. Jo? Dvojí temnota rozumu. Existují dva druhy temnot, dva druhy nocí, mezi kterými bude třeba volit. A bude to zásadní volit. Existuje temnota nad rozumem, která jej uchvacuje. To je noc tajemství. Existuje temnota pod rozumem, která jej rozkládá. To je tma inkoherence a rozporu. To, čím je rozum uchvacován a fascinován v jistých oblastech bytí, v intuicích a díle génie, v nebi plném hvězd, ve všem, čeho se nikdy nenasytí, to je nevyčerpatelná část tajemství, která je v nich skryta. Je to noc nádhernější a opojnější než den. Noc, která rozumu vrací sílu a vzhled. V sousedství rozporu je naopak rozum maten, zraňován a ohrožován v samých základech. Povrchní pohled neshledává mezi temnotou z hora a z dola rozdíl, neboť obě dvě jsou vzdáleny od jasného myšlení. Jasné myšlení, to je náš každodenní svět. Nad ním je temnota, pod ním je temnota. To nám chce říct. A teď jde o to, abychom v tomhle rozpětí situovali řešení té otázky zla. Možná můžeme se nad těmi dvěma temnotami zamyslet chvilku s posloucháním hudby. Jsem vám říkal, že ta otázka zla nabyla velké naléhavosti a ostrosti ve vztahu k otázce Boha, existence Boží. A v průběhu dějin se objevilo několik takových zásadních řešení a pokusů o to, jak tyhle dvě otázky spojit. Existence Boží, existence zla ve světě. Než přejdeme k definici zla, tak já bych načrtnul jenom velmi rychle tahle několik těch základních řešení. A to nás právě k té definici, k nutnosti definice zla přivede. Když člověk vidí, že na jedné straně, když člověk má pojem, že na začátku celého vesmíru, všeho, co existuje, stojí nějaká bytost, která je počátkem, která je autorem, tvůrcem celého vesmíru, a na druhé straně vidí tu masivní přítomnost zla, toho tvůrce pojímá jako tvůrce všeho, věcí, které vnímáme bezprostředně jako dobré, které přijímáme jako dobré, a na druhé straně vidí tu přítomnost masivní, prožívá masivní přítomnost taky zla.
tak je několik možností, jak tenhle ten kontrast vyřešit. A v dějinách se vždycky znovu objevovaly. Jedna možnost je, byť se nám zdá jakoby ne absurdní, ale nepříliš názorná, ale existovala. Jedna možnost je popřít jeden z těch termínů. To znamená popřít například, že zlo existuje. Tohle se událo v indických naukách, Vedanta, hinduismu, pak i buddhismu, v různých podobách, kdy celá realita, aby bylo možno říct, že zlo neexistuje, tak nejjednodušší je říct, že celá realita neexistuje. Celá realita, ta naše vnímaná skutečnost, je vlastně mája, zdání. My žijeme ve zdání, v něčem, co nemá hmatatelnou, co nemá podstatnost. Nemá žádnou podstatnost. Vlastně je to jenom něco, co se nám jeví a co zmizí, až se objeví skutečná realita, jako by to nebylo, jako by to byl sen. A jestliže není realita, pak není ani zlo. A odtud pak je to řešení, opravdu to byla otázka zla, která vedla k tomu řešení, Buddha se posadí pod strom a medituje a přijde na to, že řešení pro šťastný život je popřít všechny žádosti, useknout ukořené zdroje zla. A to jsou ty naše žádosti. Když už si nic nebudu přát, tak už mi nikdo neublíží. Každé ublížení předpokládá, že po něčem toužím, protože je mi vzato to, po čem jsem toužil, ať už je to fyzická existence nebo naplnění nějakých potřeb, ale když po něčem netoužím, tak jsem mimo zlo, mimo dobro a zlo. To je jedna možnost, že popřeme existenci zla, prohlásíme ji za to. My všichni se proti tomu bouříme. Druhá možnost je, že popřeme existenci Boha, jakožto dobrého tvůrce všeho. Vyřeče. Ano. Jste tady dobře na večeru o zlu. Nic se nestalo. Druhá možnost je popřít, že něco takového jako Bůh existuje. To znamená, ocitáme se v pohledu na svět, že existuje něco jako věčná hmota, což například pro řecké myšlení bylo naprosto, pro řecké myšlení toho směru, o kterém jsem hovořil, pro Aristotela, to bylo naprosto nepřijatelné, protože hmotné věci jsou pomíjivé, jsou podmíněné, jak on říká, kondicionální, podmíněné. A podmíněná věc má omezenou existenci. A žádná podmíněná věc nemůže způsobit existenci všech ostatních podmíněných věcí, protože sama je podmíněná, je omezená v prostoru a v čase, jednou zanikla. Takže na začátku musí být něco nepodmíněného. To je prostě podstata všech úvah, klasických úvah o existenci, všech důkazů existence prvního principu aristotelského. No. Ale to řešení, jedno řešení takové bylo, a my známe ho taky v materialismu 19. století, prostě nic takového jako první princip neexistuje, existuje jenom věčná hmota, která se přelévá v představě, si to člověk představit si to může, i když intelekt, jakoby, jakmile to začne analyzovat, tak přijde protikladům, ale v představě si to můžete, že existuje věčná. A konec konců i v dnešních fyzikálních teoriích, do kterých se nebudu pouštět, jo, i ti, kteří říkají, že prostě náš vesmír vznikl nějakou explozí, Big Bang na počátku z ničeho, z nějakého bodu, do kterého konverguje zpět celá existence, ale co my víme o tom, jestli ten Big Bang se nebude opakovat, nebo se neopakoval předtím, a to by znamenalo zase nějaký pohled takový, že vlastně furt se vracejí různé vesmíry a hmota se nějak přelévá z jedné reality do druhé reality. Prostě tahle ta druhá možnost popřít Boha a pak se ocitáme ve vesmíru, ve kterém klást si otázku zla vlastně nemá smysl, protože hmota je hmota, přelévá se a je jí naprosto lhostejné, jestli jsme šťastní nebo nešťastní, jestli realita je dobrá nebo zlá, hmota není, neznám ani morální kategorii, ani to si je může vytvořit lidská společnost. Pro Žurneta, proto on mluví o té temnotě rozumu,
temnotě pod jasným rozumem. Tohle dvě, tahle dvě řešení jsou řešení absurdní. Rozum se dostane do absurdity, protože narazí na něco, co odporuje jeho základním zákonům. Poznává, že věci zlé existují a někdo mu tvrdí, a že svět existuje a někdo mu tvrdí, že svět neexistuje. A nebo poznává, že podle zákona uvažování věcí podmíněných se dá usuzovat na věci, na autora nepodmíněného, a někdo mu tvrdí, že, ten, že to je selhání inteligence, že takhle se uvažovat nedá. To je ten svět absurdní temnoty. A teď, jak to teda je? Druhá možnost je postavit se tváří v tvář té temnotě tajemství, ve které zlo, existence zla a existence boží nějak, obě dvě musíme držet, obě dvě jsou pro něj evidentní. Ale jaké je řešení? Jestliže teda zlo je realita, pak musí mít svoji příčinu. A tou nemůže být ale Bůh, který je dobrý. Pak teda se nabízí ještě jedno řešení, a tímhle směrem šlo perské náboženství, staré perské náboženství, mazdaismus, které mělo tak veliký vliv na vývoj Evropy taky, že totiž tou příčinou je, tak jako příčinou dobra je někdo dobrý, tak příčinou zla je někdo zlý, nebo něco zlého, nebo někdo zlý, byly různé varianty, buď ten někdo byl ještě měl jenom relativní existenci, anebo měl absolutní existenci, ale zlou. A v tom případě se nám vesmír štěpí do dvou polovin, jednodušeně řekněme černá a bílá, dobrý Bůh, který stvořil dobré věci, a zlý Bůh, který stvořil zlo, který je autorem zla, a tyhle dva spolu od věku do věku se sváří. V některých verzích toho perského náboženství ten dobrý je nahoře a ten zlý je jenom jakýsi demiurg, který nakonec prohraje, jenom jakýsi nižší anděl nebo nižší bůh. V té radikální verzi jsou oba stejně silní, takže vlastně nevíme, jak to dopadne na konci v tom vesmírném zápase dobra se zlem, protože oba dva jsou stejně silní a člověk se může ocitnout na té straně nebo na oné. Tak to je jeden pokus o řešení toho, jaká je příčina věcí zlých. A druhý pokus o řešení je ten, který Journet nabízí jako jedině správný. A ten říká, že zlo sice reálně existuje, zlé, my ho můžeme zakoušet, má existenci, ale zlo nemá podstatu. A teď používá jeden pojem, který vysvětlíme právě v té definici zla. Ona je velice jednoduchá, ale strašně důležité je, že hrozně dlouho trvalo, než se na tuhle definici přišlo a než se zahlédla v dějinách myšlení celá její šíře. To, že je opravdu schopná popsat všechny formy, všechny druhy zla a vyřešit tu otázku koexistence Boha a zla. Že zlo nemá podstatu, zlo jistým způsobem cizopasí na skutečnosti, podstatné skutečnosti. A to vychází z té definice zla, které je definované pomocí pojmu privace, a ten si hned vysvětlíme. A teď teda bychom možná mohli přečíst tu definici a pak poprosím, kdo by se pustil do definice zla. Poprosím ten třetí úryvek. Jo, děkuji. Definice zla. Zlo je privace. Avšak privace má dva významy. V širokém smyslu by toto slovo mohlo znamenat každý nedostatek, každou absenci nějakého dobra. V přesném smyslu je v protikladu k prosté negaci, k prosté absenci. Je absencí povinného dobra. Taková je definice zla. Nemít zrak je pro minerál nebo rostlinu pouhou negací, pouhou absencí. U člověka jde o privaci, o zlo. Aby zdůraznil, že chápe privaci v tomto přesném smyslu a že ji klade proti prosté absenci, svatý Tomáš definuje zlo nejčastěji jako privaci povinného dobra.
Ve světě fyzickém, stejně jako ve světě morálním, začíná zlo vždy privací, absencí povinného dobra. Svatý Tomáš upozorňuje, že omyl v této věci může nastat tehdy, jestliže zapomeneme odlišit, ať už ve jsoucnu, v orgánech či v činnostech postižených zlem, to, co jim dává bytí, a to je pozitivní, od toho, co je degraduje, vede na cestí a činí zlými, a to je naopak záporné privativní. Nevím, jestli na první přečtení je úplně jasné, o co tam jde. V podstatě ta věc je velice jednoduchá. On Žurnet tady říká a tuhletu definici opakují od počátku před 2000 lety, když na to poprvé přišlo se na ní, byla jako definice byla vyslovena až v křesťanské éře. Řekové na ní ještě nepřišli v téhle šíři. Aristoteles používá termín steresis, který odpovídá tomu privace nebo zbavení, ale nechápe ho jako definici zla v celé šíři, takže ani Aristoteles tu definici neměl. Ale první křesťanští otcové v těch prvních staletích latinští řečtí otcové už ji používají, Augustin velice ostře vyjádřil jasně a potom celý středověk ji přejímá. V podstatě ta věc je jednoduchá. Oni říkají, existují dva druhy záporných soudů. Můžete říct, nemám křídla, a pak je to v pořádku, protože mi křídla nenáleží, nepotřebuju je ke svému životu, ke své přirozenosti. Ale nemám zrak, to už je horší, to je taky záporný soud, ale upírá mi něco, co potřebuju. A co, když nemám, tak je pro mě velmi zlé. Když řeknu o kohoutovi nemá křídla, nebo o skřivanovi nemá křídla, tak to už je jiné zase pro něj, protože to je velké zlo pro něj, protože on je ke své přirozenosti potřebuje. Možná je dobré si uvědomit, že tento pohled na zlo vychází také z určitého chápání vesmíru, pochopení struktury vesmíru. Někdy ho se nazývá substanciální model reality. Že realitu chápeme jako složenou ze substancí. Každý z nás je jistou substancí, to znamená soucnem, které existuje samo v sobě. Má svoji přirozenost, určitou, vymezenou, specifickou. Něco jiného je přirozenost koně, něco jiného je přirozenost kohouta. A tahle přirozenost je taky dynamická.
Ona má určité schopnosti, ví činnosti, směřuje k předmětům. Já jako člověk mám inteligenci a ta inteligence touží po poznání, směřuje k poznání a když se jí nedostane, tak je to pro ní špatné. A ten pojem privace znamená, že je mi upíráno právě něco, co patří k mé přirozenosti. Ať už staticky, jako součást mé formy, by řekli scholastici, že třeba nemám nohy. To je zlo, to je něco, co patří k mé přirozenosti. A nebo že třeba mám nohy, ale oni neběhají. Neumožňuje mi tu činnost. Nebo mám oči, ale ty oči nevidí. Nebo mám jazyk, ale ten jazyk nedokáže, není schopen mluvit. Že? Není schopen formulovat srozumitelné zvuky. Takže to, co patří k mé přirozenosti na jakékoliv úrovni, ale chybí mi, to je privace, to je ten privativní soud. To je to, ta absence povinného dobra, jak to tady vyjadřuje Tomáš. Nepřítomnost toho dobra, které mi náleží, které je pro mě povinné v tom smyslu mé mravní povinnosti, ale v tom smyslu náležení k přirozenosti člověka. Takové šokující, na první pohled šokující vyjádření této definice zla je, že tím pádem vlastně zlo neexistuje. Zlo nemá žádnou reálnou existenci. Zlo je jenom, že něco chybí, že něco není, že mi je něco odňato. Žurnec třeba uvádí, anebo že něčemu chybí správný směr, správné použití, správné zacílení, něco. Víte, Žurnet uvádí třeba příklad, vezměte si jistou bakterii, on tam dává její jméno, já už jsem si to nezapamatoval, když ji pozorujete v živném roztoku, jak se množí ta bakterie v laboratorních podmínkách, tak je to něco úžasného, to je zázrak života, obrovská dynamika, vidíte ty organické struktury, jak narůstají a obdivujete, je to, Bůh to stvořil a je to dobré. Ale když tuhle tu bakterii dáte do plic člověka, tak je to něco úplné. To její množení znamená rozežírání té tkání člověka a člověk umírá. Takže to zlo té bakterie není v ta bakterie sama. Ani ta její životnost, životaschopnost, to její množení, ale to je to, že se dostala do člověka a pak je to zlem pro toho člověka. Stejně tak, já nevím, když budu chtít být hodně názorný, nůž je velice užitečný, dobrý nástroj, ruka je dobrý nástroj, svaly jsou velice dobrý, když vezmu nůž a krájem jablka nebo maso na jídlo, tak je to velice užitečná činnost, ale když tím nožem bodnu do člověka, tak rázem všechny ty pozitivní věci se staly zlem, protože se směřují k něčemu, kam směřovat nemají. Stejně tak lidská vůle. Lidská vůle je vytvořena tak, aby člověk směřoval k dobru. A vždycky taky k dobru směřuje. Ale někdy se mu jako dobro jeví to, co je zlem pro někoho jiného. Samozřejmě může si to neuvědomit a pak je to nezaviněné zlo, to nazývám. Ale jakmile si to uvědomí, tak potom jít za tímhle dobrem, když vím, že to způsobí zlo někomu jinému, se rázem, ta vůle jde ve špatném směru. Měla být v dobrým směrem, který chce nejenom dobro pro mě, ale i dobro pro jiné. To znamená, že té lidské vůli, já tím pádem ten člověk, který má tu vůli, pořád zůstává dobrý. Bůh ho stvořil jako dobrého člověka, jako bytost, která je sama o sobě dobrá, ta vůle je skvělá schopnost, ale to, co jí chybí, to, co na ní parazituje, je to její zaměření, zacílení. Takže vlastně zase zlo tu není nic pozitivního. Zlo je to, že chybí ten správný cíl. Ta definice, tady se právě dostáváme k tomu, co on nazýval, co Jürgen nazýval temnoty nad rozumem. Zlo vždycky zůstane tajemství. Do určité míry vždycky zůstane právě v těch když takový Dostojevský začne volat, jak je to s utrpením nevinných dětí. Kdo to dokáže vysvětlit, proč. Určitá míra tajemství vždycky zůstane, ale teď jsme na úrovni, kde se snažíme pochopit aspoň
aspoň tu definici, tu nepodstatnou podstatu, tu povahu, co to vlastně zlo je. A ukázat, že když porozumíme tomu, že zlo je, nemá žádnou podstatu, je vlastně jenom parazitem, nemá reálnou existenci, ale je jenom chyběním něčeho, vždycky tím, tou sterézi s tím, tím nedostatkem něčeho, tak pak Bůh vlastně zlo nestvořil. On stvořil jenom všechny dobré věci, ale ty dobré věci, které se dostanou na cestě nějakým způsobem, něco jim chybí, pak působí zlo, pak se do světa dostává zlo. No, nevím, já se doufám, že se do toho moc nezamotávám. Ten další text jakoby odpovídá na námitku, že když řeknu, že zlo neexistuje vlastně, že to je jenom parazit, tak proti tomu se staví, to je tak masivně přítomné, jako vezměte si to zlo, jsme mimovali 20. století, ten koncentráky a totalitní režimy a války a všechno, jak můžete říct, že zlo neexistuje, že nemá pozitivní. A samozřejmě téhle otázce se hned staví, přečteme si k tomu ten text Síla zla. Tak já bych poprosil někoho, jestli se někdo ochotně ujal. Hloubka zla je vždy měřitelná cenou bytí, které zlo ničí. Proč může pes, krysa, život mít? A ty už ani kousíčka dechuje, křičí králi. Když se dozvídá, že byla oběšena jeho jediná skutečná dcera, Orbeli. V řádu jednání není zlo bezmocné. Může způsobit katastrofy. Nebo hřichem zanedbání musí spásný čin. Možná ten nejvyšší, který měl být vykonán. A nebo tak promění bytí činitele, že překazí tvůrčí proces a zdechvoří jeho plod. Působí tedy nikoli v akcí, nýbrž destrukcí akce. Non agendo sente agendi. A tím v jistém smyslu vyprázdňuje kauzální akce. Dimenzi zla lze v tomto případě odečíst ze vzdálenosti mezi tím, co vznikne, mrtvě narozené dítě, zetvořený zlubný plod, a tím, co vzniknout měl. Nebo zlo vykolejí čin z jeho dání tím, že ho zbaví řídícího pravidla. Čím je pak působící síla mocnější, tím destruktivnější je její vykolejení. Je to smí jako s andělem, který se při svém prvním hříchu vrhl do akce, aniž by bral v potaz pravidlo své akce. Nebo konečně může nějaká bytost, aniž by se proměnila proti své vlastní přirozenosti, udržovat svůj život jen na úkor jiných. Lev žere gazelu. A co je dobré pro něj, je pro něj zlé. Všude tam, kde je nějaká činnost, může tedy zlo, privace, tisknout svou dutou a však fatální pečet. Poprosíme o odpověď.
Mě tady u toho napadá jeden příklad takový, který je té moci zla, který je, myslím, hodně názorný. Nacistické Německo s Hitlerem v čele. Myslím, že hned v první větě. Hloubka zla je vždy měřitelná cenou bytí, které zlo ničí. To Německo mělo obrovskou cenu. To Německo předhitlerovské, přednacistické, to byla obrovská síla. Země, která se stala průmyslově nejvyspělejší zemí Evropy, předhonila Británii, prostě průmyslovou zemí, vyspělou zemí, která měla obrovskou armádu. Armáda sama o sobě je dobrá, protože armáda může zachraňovat lidské životy. Takže to byla obrovská síla, obrovská vyspělost, myšlenková, technická, lidská, velký počet lidí, že jo? 80 milionů už tehdy nebo kolik, jako vše, protože to Německo bylo daleko větší. Že? Takže to bylo něco obrovsky dobrého. A Hitler obrovsky dobrý nebyl, ale byl to člověk, kterého Bůh vytvořil. Měli jste nadání na kumšt, to bylo menší, ale ukázalo se, že měl taky nadání, velice, velice nadání na to, aby dokázal strhnout lidi, natchnout lidi. To se ukázalo později, že tohle nadání vlastně bylo větší než to kumštické nadání. Že dokázal a miloval svoji zemi, strašně trpěl tím, což je taky dobrá věc, jo? Potom je jenom otázka, jak ta láska dál vypadala pro jeho. Strašně trpěl tím, že jeho země prohrála první světovou válku, byl by rád, kdyby se tahle hanba smazala a tak dále. Všechno to všechno jsou dobré věci, ale zlem se to všechno stalo ve chvíli, kdy se to zaměřilo jiným směrem než mě. Kdy tam chyběl ten správný cíl, ke kterému průmysl, zbrojní průmysl, Hitlerovo nadání, všechno mohlo pracovat k věcem dobrým. Ale jestliže jim chybělo tohle zaměření, takže se dá říct vlastně, že to zlo, které je jenom negací, se stalo tak mocným právě proto, že bylo cizopasníkem na mocném těle. To je to, co on se tady snaží říct. Čím vyšší je bytí, čím mocnější, silnější, nadanější je člověk, anebo celý národ, tím větší zlo způsobí, jakmile mu něco chybí, třeba jenom maličko. Když si vezmete taková ta klasická analýza morálního skutku, je, promiňte mi, řeknu všechno, ale člověk, když koná nějaký skutek, tak ho koná s určitým cílem, ten skutek má jistý předmět, vykonává ho v jistých okolnostech a v každé z těch věcí může něco chybět. Buď si nedá správný cíl, že ho vychovává svoje děti, to je v pořádku, ale co když je vychovává k tomu, aby provedli, protože to má sám hlavě, aby provedli nějakou násilnou revoluci ve státu, že cíl. A nebo je vychovává v okolnostech, v situaci, kdy se vychovávat nemá, prostě špatné okolnosti. Nebo je vystavuje předmětům působení, vlivům, které by neměly. Prostě každá pozemská realita je hrozně složitá a stačí jeden aspekt, který chybí, aby už se stala nějak zlou. A čím je ta realita silnější, mocnější, vyšší, tím větší zlo může nastat, jakmile jí něco k tomu skutečňování dobra, pro které byla vytvořena, chybí. Já se omlouvám, já jsem tady vybral takový ty pasáže z toho začátku knihy, které si myslím, že jsou myšlenkově takový malinko náročnější. A k tomu bude patřit ještě ten poslední pojem, který si dovolím, sice pojem analogie, který si dovolím aspoň trošku vysvětlit tady. Protože pak jsou tam, když budete věnovat, což velmi doporučuji, ty knižce čas, tak pak jsou tam dlouhé kapitoly, tohle všechno, co jsme probírali, to je vlastně ten krátký začátek těch prvních 30-40 strán. Ale pak jsou tam dlouhé kapitoly, které jsou věnovány zlu v přírodě, zlu v dějinách a v dějinách v tom smyslu úplně od počátku, ještě před vznikem našeho vesmíru. To jsou dlouhé dějiny, které Žoma probírá. A v dějinách lidských, zlu mravnímu, zlu viny a trestu, jsou teologické analýzy. To jsou všecko už aplikace, ale nějakým způsobem aplikace toho podstatného, že zlo je privace, že
zlo je absence povinného dobra, že zlo je definované jako nedostatek něčeho, co by mělo být. No a k tomu, abychom pochopili ještě jednak tu moc toho zla a jednak taky to, jak máme tuhle definici chápat, tak je důležitý právě ten pojem analogie. Já možná ještě vysvětlím, než si přečteme ten úryvek, protože tam vlastně to je řečeno velice rychle, tak já bych jenom kratonce vysvětlil, jak to s tou analogií, celá ta nauka je složitější, byla vytvořena především pro nauku o analogii bytí, která je podstatnou takovým klíčem k té klasické aristotelské filozofii, ale to tady probírat nebudeme. Já spíš chci jenom říci, co to ta analogie při vyslovování soudu, co to vlastně znamená. Když máme jeden termín, jedno slovo, které může znamenat různé věci, tak se to může dít několika způsoby. Buď to může být takzvaná ekvivokace, že jedno slovo je používáno ve dvou situacích, ale ty nemají vůbec nic společného. Když třeba řeknu než nějaký mizivý náznak, když třeba řeknu hřeben, kohout má hřeben na hlavě a já mám hřeben, kohout má takový to, že já mám hřeben, kterým se češu, tak jako nějaká podobnost tam je, ale prostě je to ekvivokace, jsou to naprosto odlišné věci, nebo když řeknu, já nevím, napadá vás někoho? Jazyk. Koruna, no, jazyk, správně, koruna na hlavě, že jo, královská koruna, nějak to, takže to je ekvivokace. Může být taky použití metaforické, jo, když řeknu jedno slovo, může mít jako metafora jiný význam, může říct, běžím závod, že jo, ale běžím závod o život, to je něco jiný, běžím o život, to znamená, anebo běžím mentálně, myšlenkově, běžím a prostě nejsem schopen tu myšlenku chytit, že jo. To je metafora, tento slovo běh, běžet, je použito jako metafora, jako obraz pro něco jiného. Analogie, analogické použití jednoho termínu do víc situací je jiné. Vezměme si třeba termín život. Abych to používal to bytí, to je hodně abstraktní, ale termín život. Když řeknu rostlina, dub, jahoda, rostlina žije, má život. A když řeknu králík, třeba kůň, žije a má život. Když řeknu člověk žije a má život, tak pokaždé používám ten týž termín, a povrchně by si člověk mohl myslet, no tak v podstatě je to totéž, dobře, tak toho králíka, on ještě na rozdíl od rodiny, od rostliny, na rozdíl, on třeba běhá a taky cítí a vidí, což rostlina taky nějak vnímá. Já myslím, že dneska v tom, především v tom přírodovědném chápání světa, se vnímání určitých rozdílů smazalo. Ti klasičtí filozofové věděli, že mezi životem rostliny a životem koně a životem člověka jsou rozdíly, je rozdíl stupně, že se to vypovídá úplně jiným způsobem, to slovo život, o těch bytostech na různých rovinách. A když řeknu o Bohu, že žije, tak je to ještě něco úplně jiného. Jenom třeba, abych to ilustroval na vztahu, já nevím, kůň a člověk. Když člověk žije, tak to taky znamená, že svou inteligencí a svou vůlí drží svůj život, tak říkajíc, v rukou, v hrsti. On může o svém životě rozhodovat až tak, že ho zničí, svůj vlastní život. To žádný kůň neudělá. Ani nemůže, protože si to nedokáže uvědomit. Vědomně prostě vezme svůj život a zničí ho. A může ho zničit člověk dvěma způsoby. Může ho zničit proto, aby unikl bolesti, a může ho zničit proto, že ho položí jako oběť. Může to být matka Teresa, která přijde a každý den, protože ošetřuje těžce, nebo František z Assisi, nebo kdokoliv jiný, že jo, každá ošetřuje těžce nemocné lidi nakažlivou nemocí, morem, tak každý den znovu likviduje svůj život. Ví, že každý den může umřít prostě.
ale to je prostě pojetí života, to je úroveň života, která je nesrovnatelná, která o člověku se tím pádem život vypovídá jiným způsobem než o tom koni a už vůbec než o té rostlině. A není to jenom v tom, já myslím, co cítíte, není to jenom v tom, že ten život má jiné projevy. Jedna teda, aspoň jedna poznámka teda k tomu, k té analogii bytí, když se říká, ještě hlouběji to jde, když se řekne, kámen je, rostlina je, existuje, člověk je a Bůh je. Mistr Eckhart, středověký mystik, všichni to jméno znáte, myslím, že to byl on, kdo říkal, my bychom neměli říkat, že Bůh je. My bychom měli říkat, že Bůh není. Středověký mystik, o kterém nikdo nepochybuje, že věří v existenci Boží. My bychom měli říkat, že Bůh není, protože jakmile slovo je používáme na člověka nebo na rostlinu, říkáme člověk je, tak o Bohu to nic neříká. Nemůžeme na Boha použít totéž slovo, co na člověka. Bůh není stejným způsobem jako člověk. Ten je úplně jiným, pro nás nepředstavitelným způsobem. Takže spíš bychom měli říct, o něm neplatí to, že je tak, jak my jsme. On je takovým způsobem, o kterém my nic nevíme. On existuje takovým způsobem, protože je absolutním počátkem všeho. Je zdrojem, ze kterého tryská celá realita, a když to my na ní jenom uboze participujeme, máme jenom malinkou účast na existenci, nepatrnou v čase, v prostoru, ve schopnostech, omezenou, končící, že on je neustále vystavenou, když to on je tím pramenem a zdrojem všeho, jenom jediným pramenem, že prostě té existence, která je úplně o něm, říct, že Bůh je, to je něco úplně jiného, než to, že člověk je. A teď tedy ta analogie ve vztahu k nebytí. Jestliže, to už si dovodíte, jestliže sloveso je, se vypovídá různým způsobem na různých vrstvách skutečnosti, pak samozřejmě taky sloveso není, které je jakoby tou výdutí, tím dutým opakem toho je, toho negaci, se vypovídá různým způsobem. Když řeknu, že strom nemá větev, je takový názorný příklad. Stromu uřežu větev, no tak se ranka zacelí, za chvíli mu tam naroste nová větev a strom to nic neudělá. Když vezmu to větví je pro mě ruka. Když člověku uřežu ruku, tak je to něco úplně jiného. To je jenom jakoby názorný příklad. Ale ta negace, jak bych to ještě přiblížil, aby to byla vidět ta analogie bytí, nebytí. Když těmi nejvyššími schopnostmi pro živočicha je jeho, no já teď nejsem biolog, to mě promiňte, smyslové vnímání, když ho připravíme o jisté smyslové vnímání, třeba o zrak nebo osuch, tak zajisté je to určitá negace pro toho koně nebo pro kočku. Když člověka ta negace postihne to, co ho dělá nejvíc člověkem, když postihne jeho inteligenci, když zbavíte člověka intelektu, tak víte, že to je něco strašlivého. Jo? Když vidíte bytost, která se stala, jak se někdy říká, rostlinou, jo? Nebo prostě přišla úplně o schopnost myslet nebo o schopnost chtít, tak cítíte, že tam bylo zasaženo bytí jakoby na jiné úrovni, že ta privace, absence, to zlo, ta privace, že něco schází, je hlubší, je zásadnější než na té nižší úrovni. Dobře, tak teď si přečteme jenom ten krátký úryvek, analogický pojem privace. No, kdo by ho přečetl, koho poprosím. Děkuji. Analogický pojem privace. Pojem privace, stejně jako pojem bytí, které je privací postiženo, je analogický, to jest realizuje se nestejným a proporcionálním způsobem na různých rovinách bytí. Privace se v skutku objevuje jak na rovině hmotných, tak na rovině duchovních přirozeností. Nalézá se ve světě bytí fyzického, čili entitativního,
i ve světě bytí mravního, neboli tendenciálního. V němž se setkávají zlo viny a zlo trestu. Je ve vesmíru zrozeném z přírody a z kultury, stejně jako ve vesmíru zrozeném z milosti. Význam privace bude třeba posuzovat podle významu toho, co je jí zničeno. Privace bude tím závažnější, čím vznešenější bude subjekt, který nahlodala, a čím posvátnější a absolutnější budou jeho požadavky. Tak, děkuju. Já už se do toho nebudu dál pouštět. Já si myslím, že to patří k těm věcem, který člověk musí nějak nechat se stoupit do sebe. Čas taky běží, že jo? Tak přečteme jenom ten poslední úryvek. To je vlastně otázka, která taky patří k těm náročným, těžkým otázkám. Jak je to teda s Bohem? Jaký je teda vztah Boha a zla ve světě? To klasické řešení je, že zlo tedy je nějakou absencí povinného dobra, je to privací, něco schází. Ale proč teda Bůh, který je dobrý, proč udělal svět takový, že v něm jsou ty privace, že v něm jsou ty, to popír, že proč neudělal například člověka takového, že nemůže mu nic scházet? Samozřejmě, že by to mohl udělat. Ale on vytvořil ten svět takový, že připustil v něm zlo, v tomhletom smyslu, pro nějaké vyšší, lepší dobro. V té knize to najdete podrobněji napsané, když například se rozhodl, že stvoří živé tvory, kteří budou schopni vnímání, kočky, psy, tak tím protipólem toho, že jsou schopni vnímat, cítit hmatově kůži, je, že ta kůže je zranitelná. A tím pádem jsou vystaveni bolesti, čili zlu. Kdyby jim tu vnímavost nedal, kdyby byli z kamene, že jo, jakoby povedl, no tak by tohle tímhle zlem netrpěli, samozřejmě by to mohl udělat, ale neexistovala by tady ta kvalita vnímavosti. Stejně tak by nemohli přijít o zrak, kdyby jim ho nedal, ale jak ho mají. A nikdo a omezený tvor nemůže být Bohem, aby on nic nemohl přijít, tak pak mohou tímhle trpět. A Bůh teda stvořil svět takový, ve kterém připustil, to je ten termín, který je potřeba si promyslet, který neříká, že by nějakým způsobem to sám působil, ale připustil, aby byla možnost zla na těch různých úrovních. Tak si přečteme ještě ten text, ten poslední, a pak se budeme mít aspoň chvilku teda čas na ty otázky. Děkuju. Není pravda, že Bůh chce, aby zla existovala. Znamenalo by to domnívat se, že je jejich původcem. Není ale pravděné ani tvrzení, že Bůh chce, aby zla neexistovala. Znamenalo by to přiznat, že jeho vůli schází síla v uskutečnění toho, co chce. Jaký tedy bude náš názor? Je třeba říci, že Bůh chce zlo přiznat. A to pokračuje svatý Tomáš je dobré. Na jiném místě vysvětluje, kdyby všem zlům bylo zabráněno, mnoho dober by z vesmíru zmizelo. Život lva by nebyl uchován bez smrti jiných živočichů. Tolik v otázce připouštění zla v přírodě. Stejná odpověď bude platit i v případě připouštění zla viny, bude však přenesena na mnohem tajemnější rovinu. Trpělivost mučeníků předpokládá pro následování na pyramidu. Jinak řečeno, pro Boha je nemožné chtít zlo o sobě. Pro Boha je možné dobro. Pro Boha bylo možné chtít dobro o svět bez příměsi zla. Bůh se rozhodl chtít dobro o svět s příměsí zla. A to kvůli dobru samotnému, nikoli kvůli zlu, které je příživníkem či podmínkou tohoto dobra.
A to je dobré. Takový je význam tvrzení Bůh připustil zlo. Bůh, říká svatý Augustín, by nikdy žádnému zlu nedovolil, aby vstoupil do jeho díla, kdyby nebyl dost mocný a dost dobrý, aby dal vzniknout dobru ze samotného zla. Pokládal za lepší dát vzniknout dobru ze zla, než připustit, aby žádná zla neexistovala. Bůh pokládal za lepší stvořit tvory, kterými jsme my, kteří se můžou rozhodnout pro zlo, aby právě takoví, kteří se můžou rozhodnout pro zlo, se pro něj rozhodli, než aby vytvořil tvory, kteří se pro něj rozhodnou nutně, kteří nemůžou se ani rozhodnout pro zlo. Mohl to udělat. Mohl nás vytvořit takové, že v každém případě bychom zvolili jenom dobro. Nikdy bychom nekonali zlo. Prostě by nám to zaseknul. Zakázal. Do naší přirozenosti by stvořil nemožnost dělat. A pak by ho milovali všichni lidé jako by z povinnosti své přirozenosti. Tak jako všichni život. Ale on to nechtěl. On chtěl, aby ho lidé milovali dobrovolně, aby se pro něj rozhodli, i když se mohou rozhodnout sami pro sebe. Tak, děkuju. Možná zahrajeme kousek hudby ještě. A pak teda chvíličku. Povinně tady to malé dobro, které tu máme, si vezmeme na osvěžení. Prosím, a pokud máte, přineste svoje náměty nebo otázky, já vám nic nezodpovím, protože já nejsem teolog, ale můžeme poprosit Jurneta, jestli by nám něco nezodpověděl třeba. A děkuji za tu trpělivost, kterou jste snášeli. Klady. Nebo i námět jenom. Já dotazal jenom takový zvláštní myšlenky pochod. Takže mě napadl to, jak je pětka analogický pojem privace. Pak je napsáno tak. Privace by tím závěrnější, čím vznešenější ve světě, který nám podává, čím obsávější a absolutnější bude obřad. Takže samozřejmě. Takže tě napadl Kristus. Ale pak jsem si vlastně zase říkal, že tam by ta privace asi přece nesadila. To by spíš asi
Bylo to v tom prvním článku, ne? Jako, vlastně to utrpěl Ježíš. Jako utrpení, který si snesl. Kristus. No. No. Takže to tomu jako okamžitě samozřejmě, že o čem záleží, čím ano, dnešnější ano. Bude subjekt. No. No tak, jo, tam je, to pak byste četli v těch ještě dalších kapitolách, že bolest, kterou člověk snáší, nebo utrpení, má vlastně dvojí rozměr. V každém případě je čímsi zlým. I u Krista je čímsi zlým, protože podlamuje biologické síly organismu. Každá bolest. Každá bolest má tenhle negativní, současně má ale pozitivní rozměr, který je rozměr poznávací, ale to znamená, že bolest většinou signalizuje, že je něco v nepořádku a může člověka upozornit, aby změnil chování nebo aby se začal léčit. Ale současně ještě, protože je to bolest nejenom zvířete, ale je to bolest člověka, a člověk není jenom součástí vesmíru, nýbrž člověk je, to vysvětluje právě s pomocí Mariténa, člověk je zvláštní jednotou osobností, která přesahuje celý vesmír, protože si uvědomuje sám sebe a uvědomuje si svoje zacílení mimo vesmír, k věčnosti, svoji touhu po věčném životě. A s tímhle zacílením může tu bolest povýšit ještě, anebo spíš božím působením, může být povýšena k mnohem vyšším cílům, než jaké bolesti určila příroda, jo? Jako signalizace nějakého problému. A to je třeba u Krista, ta jeho bolest byla tak jakoby Bohem chtěna a přijata, že přinesla mnohem větší plody. Ale i na něj, u něj platí to, že je to jakási privace, že jo? Teď je jenom otázka. A my tady máme teologii, ať to řeknou lepší. To, jak on říkal od začátku, že člověk vždycky bude stát tváří v tvář určité míře tajemství. Ale nicméně dá se tam, když ty, jak říkáš dobře, ty roviny se tam kříží. Když vysvětluje děje, které se dějí jenom uvnitř vesmíru, třeba utrpení zvířat taky, to je veliká otázka dneska. Tak používá vlastně to antické vysvětlení starých filozofů, že sice u utrpení zvířat, které může být způsobeno třeba právě tím zemětřesením nebo čímkoliv, tak nastává jisté zlo menší, ale to je v rámci celého vesmíru vyváženo mnohými jinými dobry, ta dobra vznikla tím, že ta zvířata existují, že fungují, že ten život má určitou, prostě vším, celým tím,
celým tím ustrojen svým vesmíru, v rámci vesmíru. Ale u člověka, tam, kde je ještě ta rovina osobností a rovina viny a trestu, možnosti morální viny a morální neviny a umírají nevinní, tak tam pak už jediné řešení, které Journet nabízí, ke kterému navádí, je to řešení křesťanské. Tak jak jsme se už tady trošku dotkli, že prostě, jestliže Bůh tohle zlo připouští, ty tisíce mrtvých z ničeho nic, tak jenom proto, že v každém jednotlivém případě dokáže z toho zla člověk přijde o život, musí s tím počítat každou chvíli, dokáže ho svojí mocí si přetvořit v dobro, nebo využít v dobro, nebo odměnit dobrem. Ale je to vždycky otázka, je to vždycky taky prostě, člověk potom takhle jako mi dokáže hovořit klidně, když se ho to nedotýká, ale na to tajemství narazí, když se ho to hluboce bolestně dotkne. Že já jsem slyšel prostě, to je zrovna teď, jo, to jsou taková neuvěřitelná svědectví, teď jsem slyšel v rozhlase. 13 nějaká paní, 13 členů mých rodiny tam zůstalo. Prostě to pak člověk jako ve víře si řekne ano, Bůh je přijal k sobě, no tak, ale je to, tady člověk naráží na tajemství. Káte, nevím, jestli už to uveřejnilo, dělali nějakou, jak se to jmenuje, anketa na téma prosila jste někdy Boha a on vás nevyslyšel, jak to na vás zapůsobilo, když vaše modlitba zůstala nevyslyšena. A jedna z těch odpovědí začínala představuju si ty miliony matek a otců v těch gulazích a v těch koncentračních táborech, kteří Boha prosili za zachování života svých dětí na kolenou, v největších úzkostech a nebyly vyslyšeny. Ty děti šly do plynu. Ta modlitba nebyla vyslyšena. Jestliže i přesto jsem věřící člověk, proč bych si měl myslet, že moje modlitba, když ho prosím, aby mi dal kousek čokolády, že? Ať už je ta čokoláda to, že udělám zkoušku, nebo že se maminka vyléčí z chřipky, nebo prostě tyhle ty věci běžného života, o které Boha prosíme, nebo že budu moct dělat to zaměstnání, které se mi líbí. Proč by to měl vyslyšet? Buď teda nejsem věřící a buď teda nejsem schopný přijmout, že Bůh existuje, jestliže existuje a existuje tady s tímhle. No ale to je obrovský tajemství. Tam prostě, jak je možný, že on a Journet říká, to je ta temnota pod rozumem. Buď teda spadneme do absurdna a rozum je na pokraji šílenství, když si řekne, prostě řítíme se v nějaké hmotě, v nějakém vesmíru a nic neexistovalo předtím ani potom, nikdo to nestvořil, zlo dobro prostě. A nebo rozum přijme ty dva konce řetězu. Existuje zlo, ale protože existuje dobro, tak existuje Bůh. Protože existuje vesmír, tak existuje jeho původce. Tyhle dvě věci inteligence nám říká, že existují. A to zlo, to jsou ty oběti zemětřesení, ty matky v koncentráku. Že? A my nevidíme je. Ale snažíme se aspoň pochopit, jak tyhle dvě věci se snáší dohromady. Ten dobrý Bůh a... No a ta poslední odpověď je, že ten dobrý Bůh poslal svého syna, který šel do toho koncentráku. Že to řekneme takhle. Prostě se stal, přijal tu všechno to zlo. Neřekl jenom, snášejte to sami, ale já to snáším s vámi. To je jediná taková. Jakoby křesťanská odpověď, která unesla za tímto tázáním dějina. Ta kniha vysvětluje tajemství zla, nějakou jeho
vnitřního věku, nebo jestli se pomocí těch pojmů vlastně, to je samý tu, že taky právě hodně na takové té filozofické rovině, že počítá se dělat pojem, že, ale jestli vlastně Žurnec to vysvětluje právě, jak mi se především pomocí těchto filozofických pojmů nějakou analýzou a také konduktí a funguje dohromady, anebo jestli tam do toho právě tak zapojit vysvětlení toho původce, kde se vlastně to zlo vzalo, kdo ho nějak první nějak jako začal působit, jestli to tam také součástí toho, toho nějakého pojednání. Ano, no tak je tam ta velká kapitola zlo v dějinách. A tam on taky uvažuje, on taky probírá stvoření andělů, čili zlý duch, démon. A jak to vzniklo, jak se to stalo, jestliže teda součástí víry, že Bůh nestvořil jenom člověka, ale taky svět vyšší, svět čistých duchů. A dost přesně teologové středověku se do toho pouštěli dost do detailů, jak vlastně to probíhalo, když ti čistí duchové se ocitli tváří v tvář volbě, buď pro sebe nebo pro Boha, buď se rozhodli usívat jenom svoji vlastní krásu, nebo Boha. Tak to je, tohle řešení tam předkládá, jak to vlastně proběhlo a proč se rozhodli někteří proti Bohu a vzniklo to, co nazýváme padlí anděle, démoni, satan. Tak to je, no a potom jako ten původ zla v člověku, tam je velká kapitola, která rozlišuje kromě toho zla v přírodě, zla v dějinách, taky zlo v člověku, zlo v mravní. A on podle svatého Tomáše Akvinského dělá právě to základní rozlišení zlo viny a zlo trestu. Protože velká otázka je, jako my se provinujeme, každý z nás, to nějaké, anebo spíš sedmkrát denně, jak říká písmo, sedmkrát denně řešíme, že jo? Děláme věci, které by mohly být lepší, minimálně, když už ne, jako nějaké závažné zločiny. A to je zlo viny, ale jak je to ze zlem trestu? Bůh, který je dobrý, nás trestá. Jak to, jak by on mohl působit? Protože trest je vždycky nějakým zlem. Je to on přímo, kdo nás trestá? Nebo jak to je? Nebo nás trestá vesmír? To jsou takové teorie, že člověk, když vykoná zlý skutek, tak ten skutek samotný ho potrestá. Jakoby se vrátí zrcadlovitě, zautočí na něj. Když udělám něco zlýho, to zlo se mi vrátí. Že? To jsou takové učení. Takže on velice obsažně probírá, jako, nevím, jestli odpovídám na tu otázku, on probírá původ zla taky v člověku, původ mravního zla, jeho rozhodování a původ toho, odkud přichází, jakým způsobem přichází trest a co to vlastně je trest a kdo ho působí, ten trest. Jo, to je velmi obsáhlá, možná úplně nejobsáhlejší kapitola, ale do toho jsem se nepouštěl, to už by bylo moc. Mně se zdálo, že pro dnešek je aktuální právě ta otázka, pořád to člověk slyší, jak se Bůh na to může dívat. Jak může Bůh být, když je tolik zla ve světě? Jak se mohl dívat na ty koncentráky? Jak se mohl dívat? Bůh nemůže být. A to je ta základní otázka, které on se staví v tom napřed, v té metafyzické definici zla, že to je nějaká privace, nějaká absence něčeho, co mělo být. Takže to není, nemá pozitivní bytí, to zlo. Neexistuje žádné zlo o sobě, to je taky další otázka, kterou tam přišli. Nějaké zlo o sobě neexistuje. Existuje dobro o sobě, byť je omezené nebo neomezené, ale to dobro, ten dobrý člověk, může být různým způsobem nahlodaný, může na něm cizopasit něco, co mu chybí a tím pádem koná věci, které označujeme jako zlé. Takže to vás zvu, to je velice jako pro život ještě důležitější potom ta kapitola toho mravního zla, zloviny a zlotresu, které tam probírá velmi detailně. Milí přátelé, čas se nachýlil, takže vaše zbývající otázky bych doporučila přímo autorovi knihy, s nímž můžete konzultovat. Moc
moc vám děkuji za společně strávený čas. Děkuji Oldřichovi za uvedení. Ne, já děkuji za pozvání a za to, že v době, kdy je tolik všemožných jiných možností, lákadel a počasí není nic moc, tak přijdete takhle strávit večer. To je pěkná chvíle a já vám za to děkuji. Jsem šel kolem na Hradě, nějaká slavnost. Rudolfinu je první. Na Hradě Česká televize natáčí, tam jsou rozářený okna. Určitě by vám nás pozvali, kdybychom chtěli. No, já vás taky pozvu, dovolím si vás pozvat na náš příští knižní salon, který se bude konat 15. března. To už bude poslední doba, tak určitě uvítáte knihu, kterou jsme vybrali. Bude to kniha Postních promluv, které spolu se svatým Augustinem sepsal David Obřada, který bude nás tím večerem taky provázet. Takže vás srdečně zveme, těšíme se na vás a děkujeme Jirkovi a ještě poprosíme na závěr o hudební tečku, aby nám pomozte ještě s tím občerstvením. Díky. Thank you.